za 3 dny. Vychází moje 4. knížka, to se jmenuje Trnová koruna nejsou zuby. Je to básnický román, nebo básně v próze. Může to být taky básnický deník, nebo introspektivní vzpomínky. Je to rozdělené na spoustu kapitol, a to je právě zajímavé, že každá ta kapitola odpovídá tomu dni, kdy jsem to psal. Takže na první pohled se to může čtenářům zdát, že tam není chronologie žádná, ale je tam utajená chronologie. Přesně to, co je tam napsáno, tak jsem prožíval, nebo jsem na to myslel. A obálku dělal David Seidhammel. Že bude vystupovat na tvém křtu? No, já jsem si pozval fenomenální... Já jsem si pozval výbornou harmonikářku Sašu Niklíčkovou, která bude hlavním hudebním hostem. Z nový knížky budou číst taky Básník ticho, Eva Hrubá z Nymburka, Anička Kačmarská z Polska a Pavel Hejátko bude hrát na kytaru, no a křtít bude Básník ticho, to je kmotr nové knihy. A mám pár překvapení hudebních, který si nechám pro sebe zatím. Tak bude to takový rozvolněný punkový večírek a bude to fajn. Koruna, nejsou zuby, nejsou zuby. Trnová koruna, nejsou zuby. Stály tak plaše zmateně v mých vlasech, jak bílá laňka v trní na ostnaj. Tvé údy dosud nepomilované.
Deklaraci lásky, prvně z Říma. Nikdy jsme spolu neulehli, pane. Teď nezbývá než bdít a žasnout nade vším. Však přece hleď, máš rozdrásané ruce, ne od mých zubů, miláčku, ach, ne. Pro všechny do kořán je tvoje srdce a mohlo být přístupné jen mně. Jsi zemdlený a mdlovná ústa tvá netouží po mé tváři bolem bílé. Ach Ježíši, kdy přešla naše chvíle? Jak podivně to hynem, oba dva. To byl Rainer Maria Rilke v překladu Emanuela Frinty, báseň, která zcela ojediněle vyšla pouze ve Věstníku židovské obce pražské. V souvislosti asi nemusím nijak podrobně rozebírat. Každý máme svůj biblický osud. A my jsme se sešli, abychom oslavili, ať jsme jakéhokoliv vyznání, křest. A už to zní jako toleranční patent. Abychom oslavili křest sbírky Kamila Marcela Odáčka. Trnová koruna nejsou zuby, pozor. Teď se hodně dobře prodává, teď se co nejdřív dělá je edice. To je hezký. Mně to došlo. Ty jediné odešli mě, nebudu mět jiné. Měl jsem v světě jen ty jediné. Odešli mě, nebudu mět jiné. Kdyby nebe za peňáze bylo, málo by tam chuďáků pobylo, ale nebe za peňáze není. Tam je chuťák Cisárovi rovný, ale nebe za peňáze není. Tam je chuťák Cisárovi rovný. Když se kolo si díváme v rozpasí hlas, dnes na zapřenu, ještě se koblo se díváme v rozpacích lásko. Na zapřenu, dnes na zapřenu. Mramor schovaný v karavanách, stále jsme lokají v sedmi ranách. Po jednou jablko po askezi, bez barví, bez varvá místo krásy. Už šicí stroj dospíval pod modrým nebem, do škové chaloupce čekám tebe. Ještě se k obloze díváme v rozpacích lásku. Na zapřenu, do dnes na zapřenu. Ještě se k obloze díváme v rozpacích lásku. Na zapřenu, do dnes na zapřenu.
ještě se k obloze. Tak na počest Kamila, já nevím, proč mám takový otvírák teda. Až to krásný, nejdeš. Jdem na to. Jsme tam? OK. Jseš tam. Děkuju za přivítání, Kamile, gratuluju, je to úžasně, mám ohromnou radost, učí ti to, ta trnová koruna hlavně, ať tě nepopíchá a ti vydrží hodně dlouho a neuskne. A nebo opíchá teda, no. Já se píchání nebojím. Takže dobrý večer, ahoj. Takže Kamil. Marcel Podáček. Den před smrtí. Ve spoceným rozkroku se ti znovu líhnou ty dobře známý světle zelený housenky. Přesně takový, který pokaždý s chroupavou křehkostí překusuju. Takový, který zrovna dneska s úctivým poděkováním odmítnu a místo toho způsobně a soustředěně vyjeknu stop AIDS. Protože osvěty není nikdy dost. Osvěty není nikdy dost. Obzvlášť den před mojí vlastní smrtí. Pilník pečlivě obalenej 100% hedvábím z Paříže čistí mi samovolně a bez námahy zuby po noci nafouknutý jako nedostižný hory s krvavejma hrotama. Bez těžkým žaludku utápí se maniakální obsese a hrůza z toho, že dlaně nejsou ještě ani z poloviny sterilně čistý. Obrovský květy orchidejí z husta zalitý znovu našleháným spermatem vysypaným z kondomu, co roky ležel pod polštářem jako upomínka na lepší časy. Teď kloužou do krku tak neskutečně, přirozeně, tak strašně, trapně snadno. Den před smrtí chce se mi konečně po letech netečnosti vytáhnout zmrzačený ptačí pařád ze svěráku. Den před smrtí chce se mi žvát bez hlasu a tahat i ten vlastní pařád svojí zachvácený chodidlo s obtisknutejma hrudkama světa ve svěráku zlejch hodin a minut. Den před smrtí chce se mi žvát bez hlasu. Den ode dne ztrácím naději, že se vrátím. Den před smrtí chce se mi vytáhnout zmrzačenej ptačí pařád ze svěráku, protože v ráji. A proč ráj? Proč Eden? Když život je tak trapně krátkej, žádný chyby netolerujou. Vo světy není nikdy dost, obzvlášť den před mojí vlastní smrtí. Před mojí vlastní smrtí. Jo! Jo! Ahoj, díky! Krásně. Děkujeme Evě. Eva! K další sbírce, která je druhá v pořadí, kratičká ukázka, tedy to první, která se jmenovala Havarijní stav. Mnozí z vás vědí, že následovala Sekunda křiku. A vybrala jsem si namátkou a pro štěstí, jako všechny ukázky, Kamile, aby se o tom věděl, umění a pár řádek uvedeme. Na poslední chvíli, hystericky, tragicky spínám vlastní ruce pod bradou.
nenarozenecky žvatlám, z donucení tlachám o umění. Zpívám tak blízko všem zvonicím. Jak dlouho potrvá, než vykrvácím? Teda kdo tohle psal, to je paráda. S vaším spontánním potleskem přivítáme Sašu Niklíčkovou. Sašo! Bonbon. Bonbon! To je píseň, která zkoumá vaši výdrž. Jak dlouho jste schopni vydržet, poslouchat to samé kolečko. Pořád. A furt. Žena má být z dálky vidět, k stínu muži netíhnou. Není dámy, zač se stydět, čestná velí nakynout. Vždyť bon ton, bon ton, bon ton, žádá to sám bon ton, bon ton, bon ton. Sušenku tu zavrhla jsem, jde mi těžko nahryznout. Byl ze smísti prase, to však musíš zaříznout. Tak bon, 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 je favoritem. Bon, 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 bon. Bonbon je krásný, chlapy o něm básní, ženský po něm šílí, i když jen na chvíli osladí ti život. Je tak dobré jako pivo, to je bon, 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 to je bon, bon, bon. Bonbon je ladný, dát si ho je snadný, nemusíš mít pod nos. Stačí, když si pod nosem zručně najdeš tlamu a pak prostě strč ho tam, ústa už znají. Bon, bon, ústa si dají, bon, bon. Když máš hlad, ale nemáš čas jíst, když tě hněte, že tebe nemá kdo hníst, anebo že je smetek, když máš vztek. Bon, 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 je ten nejlepší lék. Když tvůj zub ztratí svůj pevný stisk, když je těžký zbavit se chuti čtyř whisk, když si nekuřák a hledáš vnitřní klid, když se nechceš od volantu odlepit. A poločit arabesky, když nám slunko svítí hezky. Ani kolčit, ani perle, do nečasu dobrá berle. A v dlouhých zimních večerech člověk snadno sežere i kyselý žíželky, rybičky, fialky, ovocí, komprimáta, žíra má. Aha. Bonbon je skladný, malý, nenápadný. Není nad ten pocit, když ti ve dne v noci přetřísla sladkou mastí. Úžasně má chouky chrastí, to je bon, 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 to je bon, bon, bon. Bonbon je věčný, to je důvod dostatečný, proč jíst pouze bonbon a nic víc než bonbon. Až s tím pět vagónů Lipapu to konečně snad vypadá jak bon, bon, bon. Vypadat jak bon, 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 vypadat jak bon, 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 vypadat bon. Tři čtvrtě na 40, vybrala jsem báseň s názvem 31. Jenom v krátkosti bych vysvětlil, že to není ukazatel mého věku, ano? Ano, to je nám jasný. Spletla i Národní knihovna v Klementýnu, ano? Stavit. Já ne. Dobře, já jim to věřím, chodím tam často. 31. Kamil Marcel Hodáček. Tři čtvrtě na 40.
papírové tašky s logem od průměrného marketu místo lidských hlav, snad dočasně zamaštěné ejakulátem smažených koblih, to proto možná, aby obličej nebylo možno rozpoznat a přečíst správně mimiku všech nevinných. Děkuji. V tuto chvíli jsem si řekla, že bych taky za sebe měla něco věnovat mistru ke křtu a zvolila jsem ze sbírky Pouť za Černou lunou jednu z nejkratších ukázek. A srdce napřed utíká a duše ztrácí vnitřní klid a Slavík, vězní ptáčníka, co zkusil písně oslepit. Ano, nastalo krásné ticho a pokud mám naději, vyzvala bych básníka ticho sem. Protože můžu hrát takovou čestnou roli. Jednou jsem mu řekl, už je to díl, já jsem mu řekl, že zachází ve svých verších příliš daleko a on je potom podlepiden. Ale když jsem potom četl jeho knihy, tak jsem přišel na to, že to tak není. Že naopak jeho projev, i když je velmi subjektivní, samozřejmě jako každého básníka, tak je naopak velmi kultivovaný, je inteligentní a rozšafný. Není prostě zamezí inteligentní projevu, nebo jak bych to řekl. Měl jsem prostě takový kladný dojem. Až když jsem pak četl ty knihy, tak jsem zjistil, že jsou opravdu svým způsobem krásný a že si zachovávají určitou uměleckou hodnotu. A kromě toho Kamil umí být tý svůj životní role velmi snadno a umí být velmi kreativní v tom svém díle. Tak jsme se domluvili, že bych přednesl tři básně, z toho jedna bude Kamilová, to bude uprostřed. A ta první, ta je věnována vlastně Kamilovi. Možná do vás trochu zklame, že není na žádný z těch Kamilových témat, ale mě napadla, když jsem šel do Černý labutě, kam mě Kamil pozval. Úplně mimo děk a ta básně se mě dodnes líbí. Už tehdy jsem jí tam přednášel úplně jako nápad a ve sbírce, kterou připravuju a která brzy vyjde, tak je vlastně poslední jako takový zlatý hřebíček a jmenuje se Světla Černý labutě Kamilu Marceli Hodáčkovi. Jít svobodně a se všemi právy psance, se všema složenkama pro Amnesty civilizačním centrem, městem, za kterého nevede vodovod do Afriky. Bez nabíječky, bez keců. Bulvár po bulváru, laptop za laptopem, skleničku po skleničce. Vnímat profesionalitu napětí vnitřní síly právovarečných Pražanů, cajzlů i cizinců, jejichž jméno tu nestojí na červenou. Jít svým městem, se stěžklými nárty, přes pádný koridory pekla a nažavený turnikety. Ve správnou chvíli na svém místě, co by nevyhnutelná součást reality, tím, v kom to je. Najít svou věc, potkat známý, nebeskou hláškou s nima vyřešit všechny sfalšované tečky a kolem všech plakátů pod všemi lucernami dojít dešti, který všechno ztrácí, až na kopec nainstalovaný doprostřed města. Potkat v esenci proměnlivých setkávání, linkované entry napínané do trávy, skoro tyrkysové nevyslovitelno, které teď a za daných okolností může znamenat jen to nejkrásnější a naprosto nečekané. Všechno pokračuje dál a nikdy nic neskončilo. Děkuju, to bylo
Děkuju, Ticho, po asi 12 letech se ti podařilo mě dojmout. Moc ti děkuju. Pokračuj, nenech se ruší. Než uniknout z pozemský tíže. Lomu jak rozházaný puce a srdce, jak rozloženou rubikovou kostku sám, občas nevím, kdo tam ve mně, že mě vlastně je. Rád vnímám, jak letíme po obloze s měsícem a nemám náladu si lhát. Věřím, že takový doopravdy jsme, zůstávají v nás vzpomínky těch druhých, těch ostatních, těch tam za kůží. Někdo, kdo mě potkal o půlnoci na Karlově mostě, řekl, hele, měsíc, co tady ten frajer zase chce? Se i mě zmocňuje taková touha po tajemství. A tak se ptám, jestli je mezi námi tajemná Jessica. Jessica! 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 Je to tvoje. What shall we do with the drunken sailor? What shall we do with the drunken sailor? In the morning, her rain up, she rises, her rain up, she rises. Není důvod dělat něco, že protože život je krátký. Ale já si myslím, a dokonce věřím tomu, že každým svým slovem, že ty se o to nemusíš obávat, že život je krátký.
Protože každým svým slovem se stáváš nesmrtelný. A přeju ti, abys tomu věřil. Děkuju. Jako čtyřkomor najednou a kouř z komínu krematorií štiplavej jako čerstvý křen. Dziesięć tysięcy spalonych dziennie, a w tym wszystkim Anna Szczurek, stojąca pośrodku tragicznego podwórca, poniżona i ogolona do skóry. Anna Szczurek, która gotowa jest z siebie na żywo odkrawać mięso. W żadnym przypadku nie błyszczeć. A kouř z komína, co s minimem zkušeností vyspravuje nekrotický rigoli, na spodním prádle nevyspalý Anny, štiplavej jako čerstvý křen. Jedovatej osvětimský plyn ze všech čtyř komor najednou, ta vůbec jediná melodie, která všem místním podle předpisů náleží, která však v ničem nemůže odpovídat jejich vnitřnímu rozpoložení. Kampe. Zároveň bych si dovolila vyzvat a pozvat mezi nás. Ano, Kateřinu Marinovou. Básníka Ticho. Ticho! Básníka Ticho. Je to tvoje, Kamile. Je to tvůj večer. Co jsi říkala vlastně? Si tě žádaj. Že budeš pokřtěn, kamaráde, ať chceš nebo nechceš, ať se to líbí nebo nelíbí, ať je to tolerantní nebo netolerantní. Křtíme. Už po čtvrté. Po čtvrté, ano, ano. A to je takové, ano. To je ještě světější číslo než trojice, budete se divit. To je trojka plus tajemství. Já bych poprosil mojí... To je poprvé, co se zná. Je pryč. Já bych poprosil, jestli má Kateřina něco na... Jarmilko, jestli má Kateřina něco na srdci, že by to mohla pronést, že? Na srdci, to na jazyku. Já tohle neumím. Řekl jsem, je to vaše. Tohle já neumím, s tím já nekamarádím. Já budu velice stručná. Já jsem hrozně ráda, že jsme vůbec tuhletu knížku mohli uvést do života. Děkuji autorovi. Děkuji nepřítomnému autorovi Obálky. A ještě bych chtěla poděkovat jednomu člověku, nejenom člověku. Chtěla bych poděkovat Městskému divadlu v Jablonci, které nás podpořilo v naši snahu. Tedy jako mě vlastně myslíš. Tedy jako tebe. Že? Kdo to dovolil? Já jsem z vlastní vůle, nikdo nedovolí. Stejně to v té knize stojí napsáno, takže to není žádné tajemství. Každopádně, tahle kniha spatřila světlo světa, jsem hrozně ráda, myslím si, že se velmi povedla. A všem vám přeju počtení, každý si z toho vybere, co chce. Ať se knize daří a ať jde do světa a co nejdřív ji můžeme. Ještě jednou, ano. Dáme repete. To myslím, že... Děkujeme. Ale prosím vás pěkně, máme to tady s překvapením. I pro samotného autora. Protože byla jsem požádána, abychom vyslechli slovo ze Slovenska. Tedy prosím, ještě před křtem, slovo ze Slovenska. Ten okamžitě. Dobrý večer. Já jsem tady strašně rád, že tady můžu být s vámi a že tady můžu podporit
podpořit úžasného autora, když jsem tady slyšel ty básničky. Víc úžasných autorů v světě, pana básníka Ticha. Já tady bych rád, jsem za tu dobu, co jsem tady, jsem tady složil jednu básničku z toho feelingu, který tady je, tak mě tady napadla taková básnička, kterou bych rád přednesl. Jestli dovolíte. Stavíme domy z masa a kostí, rozkvětlé stromy z betonu. Neznáme bratra ni žádné cnosti, srdce své máme z mramoru. Diamant, symbol našeho ega, v základech budov vložen je. Kvetoucí monstra bez jména už zhasla poslední naděje. Jsem Michael D. Díky. Já jsem Michael D. z kapely Smažený řízek. Jenom mě prostě napadl mě text a prostě opravdu tady je taková úžasná atmosféra, která prostě mě inspirovala, že jsem požádal tady paní, nejsem teda ze Slovenska, jo, aby jsem to uvedl na pravou míru, jenom prostě mě to napadlo, protože tady byly opravdu krásné verše, co tady padly a chtěl jsem se trošku přidat a hlavně jsem chtěl to psát všechno nejlepší. Chtít tuhle tu knížku, protože budem křít Alpou, Lesanou, svěží vítr. A taky jsem si dovolil složit básničku. Jsem jak prd do bubliny, v lůně světa jsem embryo nehotové, tak co po mně chcete, volové? Jo. Dej si, Alpo. A ta kniha hoří značku jako naděje. Jsi ještě zkázal lidem vůbec, kteří se budou dívat na tento sestřed? Lidem? Mm-hmm. Ať se vyserou na značky, na razítka, ať se věnou zvířatům a kytkám a knihám. Tak díky. Já už ti nechci říkat miláčku. Teď již bouchla aurora, všechny vnitřnosti spálil mráz. Už ti nechci říkat miláčku, už tě nechci, jsi mi k ničemu. Koruna, nejsou zuby.